Campu. Moje jméno je Jiří Jaroš. Dnes vás čeká přednáška Městověda s Tomášem Hudečkem. Tomáš Hudeček, jak jistě víte, je bývalý pražský primátor, je to vysokoškolský pedagog, geograf a docent městského stavitelství a inženýrství. Právě za jeho primátorství v roce 2013 vznikl Institut plánování a rozvoje. Když politiku opustil, tak pomáhal takhle u vzniku organizace MAPA v Ostravě. To je obdoba Institutu plánování a rozvoje. Tomáš Hudeček je nyní naším novým kolegou a já jsem rád, že tady poprvé jako kolegu mohu přivítat. Dobrý den, Tomáši. Jsem rád, že tady dneska jste, že nám povíte něco o městovědě. Mě by zajímalo, co je městověda. Ten termín jsem nikdy v životě neslyšel. Ano, to slovo neexistuje, ale už vlastně jo, protože jsme ho řekli. A já o tom rád popíšu víc. Výborně, tak si zarezervujte místo na Wikipedii a předávám vám slovo. Děkuji moc Jiřímu. Co byste změnili ve vašem městě jako první, kdybyste měli neomezenou moc? Já tady tuto větu už nějakou dobu říkám svým studentům na mé první přednášce předmětů, které se nazývají obdobně, jako Jiří uvedl, městověda nebo něco podobného, na různých univerzitách. A tímto i je zdravím, protože tady ten slide oni znají velmi dobře. A nevěřili byste, co já jsem za tu dobu, co už to, tu výuku takto začínám, tak co jsem už agregoval za odpovědi. Já jsem zkusil nějaké tady takto napsat. Jsou to odpovědi studentů škol ekonomických, škol inženýrských, škol přírodovědných, škol sociálně vědních. Je to už docela velká škala studentů, kteří prošli tímto kurzem a jsou to školy, které jsou jak v Praze, tak v Ostravě, tak i v jiných městech, Olomouci a tak dále. A jsou to odpovědi, které, a já jsem vybral odpovědi, které se tedy týkají zejména Prahy, protože přece jenom těch mám nejvíce. Možná, když se díváte na ten, na tu obrazovku, tak vás zaujme, že jsou to věci asi všeobecně známé a já bych je ani nechtěl rozporovat. Spíše bych na ní chtěl demonstrovat takovou určitou problematiku, se kterou je každý, kdo má nějakým způsobem spravovat, řídit, usměrňovat vývoj nebo často jenom opravovat něco ve městě. Vyznačil jsem tady třeba takovou ukázku toho, v čem to vždycky, v jakých tématech to v té dané třídě zajiskří. Všimněte si, že zelené odpovědi studentům, které jsem tam zvýraznil, tak ukazují, že daný student uvažoval velmi lokálně. To znamená, někomu opravdu vadil nový, že mu chybí přechod na náměstí Jiřího z Poděbrad. Studenti ekonomické, vysoké školy ekonomické častokrát zmíní, že jim chybí ten kýžený podchod z vlaku až směrem na Churchillovo náměstí. A pak se tam samozřejmě objevují úplně jiný typ odpovědí od jiných studentů a ti naopak říkají, že by chtěli méně turistů, že by chtěli zlevnit byty, že by chtěli více zeleně, že by chtěli všechny nápisy ve městě v angličtině, že by chtěli více cyklostezek, více parků, nebo naopak méně aut a tak dále. A toto je vlastně docela zajímavá věc, protože čím ti studenti více mluví o sobě, čím více někdo zmíní problematiku toho, že třeba má strach ze svého nejbližšího okolí, tím je to taková věc, kterou se jako vlastně ani nemá smysl polemizovat. To je vlastně jako pravda, on má nějaký pocit. Pak se ovšem objevují odpovědi, a to jsou ty červené tady, které vychází z nějaké informace, které ti lidi mají. To znamená, například někdo má pocit, že by bylo dobré, kdyby bylo v Praze méně turistů. Ty hodiny jsou skvělé, protože já následně se ptám, OK, kolik je turistů v Praze? A to samozřejmě málo kdo ví, ano, že je tady třeba 8 milionů turistů, respektive teď bychom měli říct, kdysi dávno bylo, že ročně 8 milionů turistů. Že je málo parků, že by chtěli více parků. A já říkám, dobře, a kolik je v Praze parků? A to už málo kdo ví. Ptám se teda dál, v případě parků například, kde bydlíte? A dozvím se odpověď, že bydlí na Praze 3. Říkám, dobře, Praha 3, to je krásná městská část, Žižkov. Vám tam chybí park? Ne, tam je těch parků hodně. Já říkám, dobře, tak ale tam trávíte 90% svého času, tak kde vám chybí parky? No, tak v centru chybí. Dobře, ano, beze všeho. Jak často v té centru? No, vyjde najevo, že dotyčný se do centra dostane jednou za 4 dny. Ptám se teda dál, dobře. A když jste tam jednou za 4 dny, kde cítíte to manko těch parků? No, já jsem takhle byla na kafi a chtěla jsem si sednout, on tam nebyl park. Říkám, aha, dobře, to znamená, vy nechcete více parků v Praze. Vy chcete jeden park někde v centru, blízko toho, kde si dáváte kafe. No, máte vlastně pravdu.
Takže ve chvíli, kdy se dozvím takovéto všeobecné odpovědi, tak začíná krásná diskuze nad tím, co vlastně ti lidé ti myslí, a po nějakém čase dojdeme k tomu, že to vlastně celé bylo trošku nějak malinko jinak. Vyznačil jsem jiný typ krásných diskuzních rozporů, které nám začínají, když začínáme tu výuku, nebo které se dějí, když začínáme tu výuku. Typickým je problematika nějakého auta, ano, aut ve městě, nebo rychlodráhy na letiště, nebo dostavení okruhu. Tady se častokrát ti studenti rozdělí úplně na skupinu, která chce více aut, která chce méně aut. Paradoxně se do toho zapletou i studenti, kteří říkají, že chtějí méně zác, aby bylo méně zác, aby kongestce zkrátka v městě nebyly. Na to se já vždycky zeptám, dobře, a vy jezdíte autem? A oni ano. Já říkám, no tak pak, ale vytvoříte tu zácpu přece. Pokud vy jste v té zácpě, tak ta zácpa tam je. To znamená, nejlepší cesta, jak nemít zácpu v Praze, je, že vy tam nebudete. Aha, no to jsem si vlastně neuvědomil. No já bych chtěl, aby ti ostatní zmizeli, abych já mohl projet. Což je krásná odpověď, se kterou nelze dále polemizovat. Dost často se stává i, že se objeví odpověď, která je úplně v nějakém rozporu, v nějakém logickém rozporu. Ano, to znamená třeba obecně většinou je shoda na tom, že v Praze, dneska můžu říct, bývalo hodně turistů. Ano, a že spíše většinou ti studenti směřují k tomu, že těch turistů je opravdu moc. Ale zároveň se ruku v ruce s ním objevují návrhy, a kolikrát od těch stejných lidí, že by se měla dostavit rychlodráha na letiště. Neboť je přece správné mít rychlodráhu na letiště, že každé velké město to tak má, já souhlasím. Nicméně spočítejme si, kolik z toho letiště jezdí turistů a kolik jezdí občanů Prahy nebo občanů České republiky. A úplně v kontradikci s tím je, že by všechny nápisy ve městě měly být v angličtině, což je vyložené jako téměř proturistické opatření. Možná ten rozpor tady není tak cítit jako v tom, co ukážu teď, a to je problematika drahého bydlení, což je jedna z velkých priorit města, která teď v Praze i přes covidovou situaci rezonuje a bude rezonovat i do budoucna. Možná byste se divili, ale to zlevnění bytu jsem se před ještě 3 lety od studentů moc nedozvídal. Až v poslední době to rezonuje, přitom ta problematika té drahosti bytů v Praze už je známá nějaké 3, 4, 5, 6 let. A tady ta vypíchnutá poznámka na tom slajdu, zlevnit byty, pochází od studentky loňského ročníku na jedné nejmenované škole, která bydlí ve vlastním. Bydlí ve vlastním dokonce domě v Praze. A já jsem položil otázku, jestli si nemyslí, že kdyby existoval kouzelný prsten, kterým bychom zlevnili všechny byty a domy, a tedy, že její rodina by přišla od majetek, jestli jí to nevadí. A tato studentka na to řekla, že takhle o tom ještě neuvažovala, ale že myslela zlevnění těch ostatních bytů, aby ostatní tady mohli bydlet. Je to zvláštní přístup, který musíme respektovat, protože každý má jiné informace o tom, co by vlastně jako kolem něho mělo být změněno a ne. A aby to nestačilo, tak jsem tady dal ještě jednu takovou sondu do hlubin študákovy duše. A to je, já se dost často studentů i ptám, jak vlastně vůbec vnímají město. A zkoušíme to na takovém sociologickém průzkumu. A možná vás zaujme, co mi vychází dlouhodobě. Tady jsem dal tabulku, sloupce jsou jednotliví studenti, těch studentů už bylo takhle, já jich mám vyfoceno takovýchto obrazovek už asi 40. To znamená, vzal jsem z toho výběr takových nejzajímavějších sloupců, odpovědí jednotlivých studentů. A já se těch studentů ptám, když se podíváte a zamyslíte se takhle nad sebou, svou rodinou a svým nejbližším okolím, které postupně zvětšujeme, všimněte si, že v těch řádcích je tam ulice, město, tedy myslíme tím Prahu, Česká republika, Evropská unie a planeta Země. A kdybyste sobě sami přiřadili bodovou hodnotu 100, jakože sami pro sebe máte nějaký význam, že sami sebe hodnotíte bodovou hodnotou 100, že pro vás zkrátka důležitost sebe sama je na nějaké škále 100, a měli jste tuto škálu nějakým způsobem porovnat tady těchto 100 bodů, porovnat s tím, jak vnímáte své nejbližší okolí. Jinými slovy, jak je důležité pro vás vaše rodina, jak je důležité pro vás okolní město, to znamená v toto chvíli, že je to pražská škola, jak je to Praha. Jakou roli ve vašem životě tím pádem zaujímá Evropská unie nebo třeba celá planeta. A když se podíváte do těch sloupců, tak já dostávám tady tyto absolutně
rozdílné hodnoty. To znamená, stalo se mi u třeba student 3, vidíte tady nejmenovaného kolegu, pamatuju si jeho jméno, planetu měl nekonečno. Význam planety přisuzuje nekonečno. Své rodině přisuzoval 80 proti sobě 100. Jsou tam lidé a studenti, kteří naopak vnímají rodinu jako mnohem důležitější než sebe. Ano, to je logické, zcela to chápu. Jsou tam kolikrát studenti, kteří mají nějakou nulu uprostřed té škály. Si všimněte, že třeba student číslo 6 planetu trošku považuje za důležitou, ale Českou republiku absolutně opomíjí a i ulice ho absolutně nezajímá. To znamená, když se zamyslíme nad tou růzností, která, a teď si všimněte ještě, že vlastně všechno jsou to studenti třeba jednoho ročníku, ano, to znamená, je to jedna kohorta, jsou to 22letí lidé, ještě z jednoho typu školy v jednom městě. Tady tato tabulka ukazuje a asi nám všem dojde, že se to ještě bude měnit s věkem, že pokud třeba máte rodinu a máte děti a už jste dospělí a jste nějak srostlí s místem, buď se vám tam líbí, nebo jste tam rekonstruovali byt, nebo stavili dům, nebo tam máte hodně sousedů, tak se vám ještě tato škála v této tabulce mění. Takže dá se říct, že vlastně chtěli bychom najít nějaký jednotící přístup pro město, tak je to vlastně mezi normálními obyvateli, a já uznávám, mám vzorek jenom studentů, tak to zmapovaný, tak je to vlastně jako téměř nemožné. Nicméně, my přesto považujeme za důležité a požadujeme od nějakých reprezentantů, ať už politických nebo úřednických, aby to město nějakým způsobem usměrňováno bylo. Na příkladu lajků jsem vám zkusil ukázat, že ta shoda je velmi malá a ta diskuze v těch třídách je velmi zajímavá. Nicméně ono to tak bohužel je i na úrovni odborníků. My všichni, když chodíme po městě a máme různá povolání, tak zkrátka to město vnímáme tak, jak je v tom levém horním rohu, to znamená vidíme ulici, vidíme okolo jdoucí lidi, auta, dneska tam bohužel těch lidí moc není, krámky jsou zavřené, ale v běžném stavu zkrátka to město tam nějak žije. V případě, že někdo z nás začne něco studovat, stane se třeba urbanistou, tak začne k tomuto základnímu obrázku té ulice vnímat také nějakou strukturu města. On se zkrátka naučí se na to město dívat skrze nějakou mapu a nějaké bloky budov. Pokud vystudujete inženýrství, nějaký typ inženýrství, nebo třeba městské inženýrství, což je obor, který shrnuje ty jednotlivé inženýrské činnosti do nějakého komplexu, a já jsem měl skvělou možnost se na takovémto oboru chvíli v Ostravě na Vysoké škole báňské také pohybovat, tak se začnete zase dívat na to město skrze infrastrukturní sítě. A není úplně divné, že ti lidé takto odborně zaměření začnou říkat něco na způsob, no ale na nás to město stojí, vám kdyby nefungovaly infrastrukturní sítě, tak to vůbec nemůže fungovat. Naše normy, které vytváříme, jsou to, díky čemu vy tady můžete existovat. No pokud se stanete odborníky sociology, nebo se stanete antropologem, nebo se stanete demografem, nebo geografem, sociálním geografem, tak zase začnete vnímat, k tomu základnímu obrázku té ulice ve městě, začnete vnímat lidi a nějakou statistiku. Ano, jestli jich hodně mladých, starých, jestli se to nějakým způsobem proměňuje, jestli tito lidé podnikají, nebo jestli tito lidé prodávají, jestli mají radost, ano, nebo jestli jsou ve městě zklamání, která místa jsou fajn, která nejsou. Pokud vezmete dopravního inženýra, ten začne vnímat komunikace. V případě Prahy to bude nějaké základní schéma komunikací. Pokud vezmete ekonoma, tak ten si k tomu přidá tu problematiku hodnoty pozemků, hodnoty peněz, nějakou urbání ekonomii. Pokud vezmete nějakého filozofa, tak ten začne zkoumat smysl našeho bytí lidí ve městech a tak dále. To znamená, i odborníci se díky tomu, že byli 5 let vzdělávání a následně třeba 10-15 let byli nějakým způsobem formováni odborným prostředím, které je obklopuje, tak se také liší v těch pohledech na město. To znamená, dostáváme se k situaci, která úplně vlastně každého z nás napadne. To vlastně vůbec nejde, aby my jsme se v tom městě na něčem dohodli. Je vlastně v tomto ohledu tak trošku jako zázrak, že ta města jsou a některá jsou velmi krásná a v poslední době se zkrásňují snad všechna města. To znamená, nějakým způsobem se města podařilo i přes tady tyto velmi různé názory skrze nějakou diskuzi, mezilidskou diskuzi dostat dál. Ale v poslední době a v České republice zejména se to vlastně díky určitým směrům vývoje
zase malinko přestává dařit a některá ta města působí tak, jak tady ten obrázek, loď s nějakým umělým kormidlem, kterými bychom všichni rádi, aby dobře fungovalo, ale vlastně to tak nefunguje. Proč tady tento úvod a proč jsem se snažil na úvod ukázat tu nějakou rozdílnost? Jiří tady zmínil na začátku slovo městověda. Ano, to slovo neexistuje. Ku podivu neexistuje. My jsme dlouho, a já jsem měl teďka obrovské penzum let jakéhosi klidu na přemýšlení a měl jsem možnost a čas, který mi byl poskytnut jak rodinou, tak okolím, se pokusit projít co nejvíce těch odborných přístupů, které k městu se nějakým způsobem vyjadřují. Ať už je to urbanista z hlediska fyzického prostředí, tak z hlediska nějaké ještě menší měřitkového pohledu. Ať jsou to sociologové, ať jsou to geografové, kterým jsem původně byl, ať jsou to další vidní disciplíny, ekonomové a další. Tak jsem vlastně zjistil, že chybí něco, co by toto všechno dávalo dohromady. Jinými slovy, zatímco každý odborník má tendenci prosadit malinko to své, každý laik, jak jsme si ukázali na začátku, v lepším případě tuší, že jeho nejbližší okolí je nic moc, v horším případě přejímá informace z éteru, typu v Praze je málo parků, což třeba není pravda, v Praze je hodně parků, ale někde nejsou. Zvláštně došlo k tomu, že státy a disciplíny vědecké vytvořili ohledně států takzvanou státovědu, ale v oblasti měst k tomu nedošlo. Přitom mezi státem a městem je určitý rozdíl. Město je mnohem pevněji ukotveno v našem okolí, než je stát. Jak to myslím? Teoreticky, a je to velmi nepravděpodobné, ale teoreticky bychom se zítra všichni mohli probudit a náš stát by se mohl nějak jinak jmenovat, mohl by jinak fungovat, mohl by teoreticky i nebýt. Že s tím máme v Česku historickou zkušenost, jsem zkusil tam dát na ten obrázek. V případě města se určitě můžete do dalšího dne probudit a bude se jinak jmenovat. Ano, to je taky jakási temná doba, temné období našeho státu. Ale pořád tam bude stejná budova, vy pořád můžete ráno vstát a nejspíš někam půjdete zhruba plus minus stejnou cestou. Takže města jsou pevnější v naší realitě. Jsou to fenomény, které jsou ukotveny do nějaké hluboké podstaty fungování naší reality, naší společensko-ekonomické reality. Zatímco státy jsou opravdu abstraktní, legislativně právní společenské útvary. A je zvláštní, státy vznikly z měst, že? Státy původně nebyly, byl městský stát, že? Až ta největší města začaly růst a jejich moc rostla tak, až to došlo státu. A všimněte si, že státy si našly svoji státovědu a města si městovědu nenašly. To znamená, ani neexistuje vlastně jakýsi jednotící vědecký pohled na města. A je to jedno ze slov, které když řeknete, tak ono docela vlastně zní logicky, ale dáte-li to do Google, neexistuje to. Jo? Neexistuje ani anglická verze. Citylogy také neexistuje. Existuje nějaká firma Citylog. To znamená, je asi na čase začít hledat nějaké společné věci, které by naše města mohla posunout dál. Jinými slovy, hledat shodu na nějakých obecných věcech, díky kterým bychom se mohli v rámci té diskuze posunout dál a mohli jsme naše města rychleji rozvinout do nějaké krásy, do nějaké účelnosti. Jedna taková základní schoda je, že město je definováno zejména hustotou. To znamená, město je zkrátka shluk lidí. Je to místo, kde lidé jsou k sobě nahuštění více než v jiných oblastech. Úmyslně říkám lidé, protože lidé jsou ten základ. Všechno ostatní je nějaká emergentní vlastnost, to znamená, s lidmi tam přichází firmy, přichází tam nějaké podnikání, auta, přichází tam znečištění prostředí, ledasco. No. Ale základem města je hustota, vyšší hustota než jinde. To znamená, na tomhle třeba je obecná shoda a je to jedna z takových základních charakteristik, od kterých se můžeme dále odpíchnout. Můžeme však ale už začít diskutovat, jestli která ta hustota je správná. To znamená, je současná hustota zalidnění a hustota aktivit v Praze už dostatečně velká? Můžeme dělat nějaké benchmarky, takže ve srovnání třeba s Barcelonou je nějaká pětkrát nižší.
Barcelona je krásné město, tam, kam když přijdete, tak na vás v době necovidové dýchá životem. A vlastně se tam většina lidí, co jsem měl možnost potkat, já jsem tam byl několikrát, tak se tam cítí dobře. Nicméně nejde jenom o to množství, jde o tu formu. Je tam, vidíte ten obrázek, asi ho všichni znáte, to je ten obrázek čínského bazénu, kde by asi nikdo z Čechů se vůbec nechtěl vyskytovat. Je to něco vlastně úplně nepředstavitelného. Takže, a to není město, které má třeba větší hustotu zalidnění, než má Barcelona, i když možná ano. To znamená, nejde jenom o to množství, jde i o tu formu. A ta už je k diskuzi. Chceme více lidí, chceme více obyvatel, chceme, aby ti obyvatelé si sebou přinesli auta, nebo nechceme. To znamená, tady už se můžeme lišit, ale měli bychom tušit, že je správné, když ta hustota je vyšší. A bavit se o tom, jak to udělat. Mimochodem, velmi zajímavá věc, která stojí za takovou vlastně jako v dnešní honbě, správné honbě za klimatickou neutralitou, uhlíkovou neutralitou nějakou sounáležitostí s přírodou a neohrožování našeho ekosystému tady, tak mimochodem všichni lidé by se vlezli do města velikosti Texasu. Všichni lidé na naší planetě by se vlezli do města velikosti Texasu. Do města hustého zhruba, jak jsme si řekli, někde mezi Barcelonou a Prahou. Takže nebylo by to nějaké přelidněné město. Že by to asi nefungovalo, kdyby jsme takhle byli narvaní všichni naraz, je na první pohled jasné a není to ani v silách lidí zrealizovat. Ale je to docela zajímavé si uvědomit, že my nezabíráme zas tak moc. No, když počítáme opravdu naše domy a brali bychom to jako hustotu zalidnění na nějakém velkém prostoru. Jak vůbec dojít k těm dalším jednotícím charakteristikám, která ta města určují a která nám pomůžou ve vzájemné shodě, která nám umožní překonat ty rozdíly, které jsem se vám pokusil na začátku ukázat, jak u laiků, tak u odborníků. Existuje dneska už vlastně letitá takzvaná systémová věda, věda o systémech. Nás většinou nás to slovo štve, jo, systém je takové slovo, které spíš nemáme rádi, evokuje v nás nějaký řád, který musíme dodržovat v práci. Na druhou stranu spousta z nás je systematiků a cení si toho, že si nějaký systém své třeba práce si vytvoří. Zároveň systém je velmi univerzální slovo, protože v určitém ohledu se dá použít vlastně na úplně cokoliv kolem nás. Ale nicméně, kdybych to neměl dneska stěžovat, tak vlastně systém je a systémová věda je jakýsi přístup, který nám umožní prokouknout do nějaké podstaty fungování měst a umožní nám najít tu potřebnou schodu nebo alespoň to zobecnění na nějaká důležitá témata, ze kterých pak budeme my volit tu formu a ten detail, který potom bychom měli dále rozvíjet. Systémy obecně jsou jednoduché, složité. Prosím vás, jednoduchý systém je ten, co tam je vlevo nakreslen. To je takový ten systém, který má nějaký celek, jsou pod ním subsystémy a každý ten subsystém má ještě nějaký svůj subsystém. To je jednoduchý systém. Bohužel město je ten složitý systém. To je to, co tam máme dole. To jsou ty miliony propojek, miliony vztahů mezi milionem aktérů a nedá se v tom pořádně vyznat. Město je takový systém, subsystémem je třeba administrativní členění, systém silnic a komunikací, systém škol, to jsou všechno nějaké subsystémy města. Používá se taky pojem ekosystém, prosím vás, to je docela zajímavá věc, protože ekosystém my všichni máme spojený s přírodou a není to tak strašně dávno, nějakých 5-10 let se začal objevovat ekosystém i pro město, že vlastně je to, my vytvoříme prostředí pro ten život, vytváříme prostředí pro život lidí. No, ale nechme detailů, nás asi tady tato odborná debata nebude tak úplně zajímat. Půjdeme k něčemu zajímavějšímu. Systémová věda se propojila relativně nedávno s takzvanou novou vědou. Nová věda neboli věda o komplexitě, která se zabývá nelineáritami a nějakým lineárním vývojem, kdy se dějí nějaké turbulence ve vývoji, dějí se nějaké změny a tak dále. A to je věc, která se na město více než hodí. Abychom to ale pochopili, musíme zůstat v té jednoduchosti. A já až do konce tady tohoto mého vstupu v té jednoduchosti už zůstanu a slibuju, že nepůjdu do ničeho složitějšího. V tom nejzákladnějším systémovém pohledu je třeba si říct, že města jsou tvořena lidmi a měst, to znamená prvky neboli subsystémy toho města jsou lidé. A zároveň, že města jsou součástí něčeho většího a jak jsem říkal, ten vývoj už je přerostl. Jsou to státní útvary nebo nějaké nadnárodní celky. Kdyby se měl zůstat alespoň v dílčí odbornosti, tak řeknu, že je to nějaký systém osídlení. To znamená, v Česku by to byla soustava toho, že okolo Prahy jsou nějaké další města a je tam a další velké město je Brno a Ostrava, a pak jsou 100 000 města a tak dále. K
Klíčové pro pochopení toho, kde hledat ty schody v nějakém dalším vývoji, je to, že ten prvek tvoří ten vyšší celek, to znamená, je to pro ně něco jako úkol. Vlastně by stálo za to říct, že město je pro nás náš úkol. My se musíme každý den ráno, když staneme, snažit o to, aby naše okolí bylo krásné a lepší než včera. Pokud my bychom tuto snahu přestali mít, nezdá se to, ale relativně rychle to naše okolí začne nějakým způsobem být, odborně se říká, deteriorovat, neboli upadat, zhoršovat se. Dokonce se to dá dělat i úmyslně. Jo? My samozřejmě si můžeme, někomu z nás by mohlo úplně cvaknout, jednou za čas se to stane a začne navrtávat stromy olejem, jo? Začne dávat nějaké otravené jehly do tramvají, začne na sociální sítě šířit nějaké šílené věci o různých rasách a tak dále. A ano, to je samozřejmě věc, kdy my můžeme dokonce úmyslně ničit to okolí a zaplevelovat ten prostor. Štěstí je ten, že ty systémy jsou docela pevné. Ano, to znamená, kdyby se ve městě objevil nějaký takovýto travič stromů, tak bezpečnostní složky jak města, tak i toho vyššího celku státu ji brzo nějakým způsobem odhalí a tento bude jako nekonformní osoba nějakým způsobem buď v horším případě zavřena nebo nějakým jiným způsobem pokutována. Takže je dobré si uvědomit, že ten menší element vlastně má za úkol tvorbu toho většího, a což je velmi důležité, ten celek naopak působí nějakým vlivem na tu část. Stejně tak probíhá takováto zpětná vazba mezi tím městem a vyšším celkem, to znamená systémem osídlení, a mezi tím systémem osídlení, který nějakým způsobem působí na ta města. Tady tyto šipky jsou vlastně úplně klíčové pro pochopení toho, jakým způsobem my můžeme o městech uvažovat a z čeho by měly vycházet naše kroky, ať už jsme obyvatelé města, nebo jsme v administrativě města, a nebo jsme v politické reprezentaci města. Je dobré si uvědomit rozdíl, velikostní rozdíl mezi těmi vrstvami. Velmi rád dávám takový až jako pejorativní příklad, ano, ale prosím vás, zamysleme se, co si asi teď zrovna myslí buňka ve vašich játrech o tom, co teď děláte. Úmyslně jsou tam slova jako játra, která jako kdyby sem teď nepatří k městům, ale nicméně ten vztah je podobný. Játra jsou nějaký subsystém našeho celku, je tvořena buňkami, ty buňky, těch je tam neskutečné množství, 100 miliony buněk. Životnost těch buněk je, prosím vás, asi 150 dnů, to znamená, za rok se vystřídají dvě na tom jednom místě. A když se zamyslíte na tu otázkou, co si ty buňky asi myslí, no tak odpověď je, no, je jim to asi jedno, že? Vaše jaterní buňka, kdyby mohla myslet, tak vůbec jako neví, že vy teď koukáte na televizi nebo na mobil nebo sedíte. Ano. Co ona řeší za problémy? No, řeší problémy typu, jestli jste si dali třeba včera nebo dneska odpoledne jste si dali nějaké pivo. To je vlastně starost jaterní buňky. Pokud to bylo jenom jedno pivo, tak ta buňka to tak nějak zvládne. Pokud těch piv bylo hodně, tak ty buňky naříkají. Naříká těch buněk hodně. A když už je to velmi palčivý problém, tak se to ozve k vám až do vaší hlavy a vy máte pocit nějaké kocoviny. Takže ta komunikace vůbec neprobíhá tak, jak si my myslíme, že probíhá mezi sebou, probíhá úplně nějak jinak. A prosím vás, to je stejný vztah, je část a celek obyvatel versus město a město versus nějaké vyšší celky. Takže toto neporozumění, ke kterému logicky dochází, když se zamyslíme nad velikostní, ale i časovou rozdílností těch vrstev, tak je klíčové pro pochopení toho, jakým způsobem se my máme dívat na město, jakým způsobem se máme dívat na naši aktivitu. Jinými slovy, zkrátka není možné změnit z pozice běžného občana, ale i primátora nebo úředníka ve městě cokoliv. To prostě nejde. No? Zároveň by bylo chybou si myslet, že nelze dělat nic. Ano, váš pocit kocoviny, když se to přežene. Ano, to znamená, nějaký typ komunikace jde. V čem se ta komunikace ještě významně liší? No, liší se v té délce těch nějakých životů, anebo těch myšlenek, abych tak řekl. To znamená, v případě města, a to bylo dokonce v headlineu tady tohoto dnešního mého vstupu, je typický Pražský okruh. Moc rád to používám. Pražský okruh v podstatě dneska ho stojí o něco více než polovina a v plánu je, už se v podstatě staví plus minus 40 let. Dá se tím pádem říct, že bude dostaven zhruba za dalších 40 let. Věřím, že to bude dřív, ale moc bych na to nesázel. Všichni primátoři od roku 90, bylo jich 14, to chtěli a stejně to není hotovo.
bez výjimky to chtěli. Všechny rady až a koalice to chtěli. Většina obyvatel to chce. Ano, většina obyvatel chce okruh kolem Prahy. Samozřejmě existuje početná menšina, která ne. A stejně ten okruh nestojí, je to zkrátka velká věc. A tím pádem město, než řekne okruh, tak vlastně statisticky umřou všichni Pražané. Protože jestli to postavení okruhu trvá 80 let a průměrná délka života je 80 let, tak vlastně se toho statisticky nikdo nemůže dožít. Nemusíme jít tak do takových extrémů, ano, postavit most. Golden Gate byl velmi rychle postavený v San Francisku, ten byl za 4 roky. Ale pokud do toho začneme počítat do stavby běžného českého mostu i nějakou přípravu, nějaké veřejné zakázky, které v Česku strašně dlouho trvají, tak postavení takového velkého mostu v Praze přes Vltavu je nějakých třeba 10 let. A tím pádem za 10 let se většina z nás stihne rozvést, stihne se oženit znovu, stihne se mít děti, stihne dvakrát změnit zaměstnání, mnohdy se přestěhujeme, totálně se nám změní vnímání světa za 10 let. A přitom Praha řekla most. Takže pochopení toho je opravdu velmi těžké a aby jsme to dokázali, tak se musíme zabývat těmi jednotlivými vrstvami zvlášť. To znamená, musíme trošku tušit o tom, jak se ti lidé pohybují, jak cítí, proč to cítí, což byla ten první slide, kde jsem se pokusil vám ukázat ty názory těch studentů. Musíme se zabývat tou vrstvou těch měst, aby jsme pochopili, co ta města vlastně sami chtějí. Je to velmi provokativní téma, protože ne všichni chceme připustit to, že města sami nějak uvažují, že města sami nějak působí, ano, ale je to tak, ano, je to tak a ostatně u států tato tematika byla diskutována už dávno, že jo, Hobbesův Leviatán, neboli jakási schopnost státu následně se obrátit proti svým obyvatelům. To znamená, to jsou věci, které u těch vyšších celků my máme popsané, ale u měst se tím dosud nikdo zas tak moc nezabývá. No a samozřejmě se musíme zabývat i tou nejvyšší vrstvou, což je ten vztah toho města k tomu systému osídlení. To znamená, jedná se o nějakou problematiku, kdy dvě města se nachází poblíž sebe a jak ty na sebe působí. Dneska nemůžeme všechno logicky stihnout, takže se zaměříme na tu prostřední vrstvu, na ta města, protože to je taková podle mého názoru na úvod nejzajímavější věc. Město je nejen systém, ale bývá nazýváno také organismus. Proč to přirovnání? No, je to samozřejmě analogie. Biolog by nás hnal dveřmi ven, zavřenými dveřmi nás hnal ven, protože organismus je věc, která je v biologii definována na základě stavební jednotky, kterou je buňka. A my bychom museli obhajovat, že ve městě je hodně živých buněk, protože tam žijí lidé, to znamená, už je to takové sedrbání na hlavě trošku druhou rukou na levém uchu. Ale nicméně ta analogie se nám velmi hodí. Některé složité systémy, některé komplexní systémy jsou zkrátka organismy, je to jakási podmnožina. A my si teďka chvilku budeme povídat o tom, jestli město organismus je, respektive co nám z těch analogií vychází. A směřujeme k tomu, abychom našli nějaké zase společné věci, na kterými se shodneme. Aby jsme následně se od nich teprve mohli odvinout k nějakou konstruktivní diskuzi a v té diskuzi našli nějakou míru nebo formu toho progresu směrem dál. To velmi důležité proto, aby jsme třeba jako města postupovali koherentně vůči státu. Ano, pokud nedojdeme ke shodě uvnitř měst, tak nám stát ničím nemůže pomoct. Pokud se shodneme uvnitř měst na tom, co se má dělat, shodnou se města mezi sebou na tom, co se má dělat, tak potom nám samozřejmě uhne i legislativa státu. To je velmi důležité. Jaké je město organismus? Je vůbec živé? No, když si projedete takové ty charakteristiky života, co to je život, nebudeme do toho zabývat, to je diskuze na strašně dlouho, ale řeší se to charakteristikami. Charakteristika je například, že je tam nějaká opravdu pokročilá organizace toho systému, že on projevuje růst, že v něm naleznete metabolismus, to znamená nějaké katabolické a anabolické reakce, to znamená něco, nějaký typ procesu, při kterém se energie ukládá do zásob a nějaký typ procesu, při kterém se energie z těch zásob bere. Najdete tam poznámku, že organismus má schopnost reprodukce, homeostázy a že je schopen se adaptovat. No, všechny tyto aspekty bychom s určitými niancemi byli schopni do města dostat, ale sami tušíte, že to bude pouze přibližné. Nám to teď ale nevadí. Organizované město nepochybně je, že ulice mají nějaký řád, bloky domů mají nějaký řád, jízdní řád se přímo nazývá jízdním řádem, školy jsou nějakým způsobem rozmístěné, povrch toho, ten relief toho města je nějakým způsobem vhodně zastaven. Růst, nepochybně město roste, to nemusíme asi diskutovat. Město může i růst, může i upadat, může i stagnovat, může dělat cokoliv, může se rozvíjet za své hranice. Pak nemluvíme o městě, ale o metropolitním areálu, o urbanizovaném území. Metabolismus, ano, město má metabolismus. Postavíme domy,
což je nějaký příliv kapitálu, který zhmotníme ve našich stavbách a následně uvnitř těch staveb žijeme a můžeme produkovat nějaké vyšší statky, kulturu, ideje, zábavu, práci, cokoliv. Dokonce i někteří odborníci rozlišují 6 základních toků, které do toho metabolismu by měly být vloženy, to znamená, je tam nějaký tok zboží, informací, peněz, služeb, lidí, a nemůžu si teď vybavit ten 6. Takže jsou i výzkumy, které říkají, že by město mělo udržovat tady těchto 6 základních toků v nějakém neustálém pohybu a že vlastně by mělo město pro svoji dobrou budoucnost neustále kontrolovat, jestli některý ten tok nevázne. V případě Prahy by to třeba bylo, že ano, je tady drahé bydlení, lidé tím pádem tady nemohou najít levný nájem, jsou na to města hůř, Berlín a tak dále. Takže tady třeba v tuto chvíli asi v Praze, ale i v jiných městech v Česku začíná váznout trošku tady tento tok svým způsobem lidí, obyvatel dovnitř do města. Reprodukce. To se dostáváme na tenkou hranici. Jestli přijmeme, že množení se měst v určitých epochách vývoje společnosti znamená reprodukci, pak i tuto položku si můžeme odškrtnout. V Česku, na území Čech a Česka dnešního, tak takováto éra byla někdy dávno ve 14. století a později ještě po růstu průmyslu ve století 18. 19. Každý stát měl takovou epochu jinou. Jestli je toto reprodukce opravdu srovnatelná s tou biologickou, ponechám na diskuzi, nás to nemusí zajímat. Homeostáza. Homeostáza je velmi důležitá věc pro město. Homeostáza nebo schopnost udržení vnitřních podmínek, stejných vnitřních podmínek v tom organismu. To je pro město velmi důležité. Teď v době covidu je to vlastně velmi aktuální věc, protože prožíváme nějakou dobu, která významně vnějšími podmínkami zasahuje do života města. Všichni vidíme zavřené restaurace, nemůžeme tam jít, nemůžeme si tam dát pivo, můžeme naštěstí aspoň něco koupit, takže snad jim všichni pomáháme tak, aby tyto podniky přežily. Ale doufáme zároveň, že pokud odezní tady tenhle stav, tak se vlastně vrátíme do toho původního. Ano, asi posílí firmy dovážkové, všichni jsme se naučili už nějak nakupovat skrz firmy, které nám to dovezou až domů k bytu, takže dobře, je to nějaký vývoj. Ale jde o to, jestli se vlastně vrátíme do toho stálého života, protože nepotkávat se zkrátka není lidské. Ta města vznikla, protože se potkáváme, že se můžeme vidět. Nahrazujeme to trošku internetem. Takže homeostáza je věc, kterou my vlastně musíme neustále zkoumat, jestli ji u města stále máme a jestli máme dobrou, anebo jestli nějakým způsobem je porušena. No a adaptace, k té se dostanu za chvíli. Jaký je město typ organismu? Je to rostlina? No, podobá se rostlině v tom, že jak už jednou zakoření, tak už je na stejném místě. To je pravda. Zvíře oproti tomu naopak chodí, že města se nepohybují. Až na výjimky. Nějaké město v Kiruna ve Švédsku se teď posouvá. Most se kdysi přesouval, že? Ale tak to jsou výjimky. Oproti rostlinám však je problém ten, že rostliny, když rostou, tak rostou pouze ve své růstové části a ve chvíli, kdy třeba u stromu už dojde k porušení dřeva uvnitř, to znamená, stane se z toho staré dřevo, které už nevede živiny směrem k listům a směrem ke kořenům a následně tam dokonce vleze nějaká sněť, takže se stane v tom stromě objeví se uvnitř nějaká díra, která časem ten strom rozloží, tak toto není případ města, protože město se umí obnovit. Je to sice náročný proces, nicméně ve chvíli, kdy ten problém ve městě v nějaké jeho čtvrti už dosáhne opravdu velkých rozměrů, tak to město najde sílu na obměnu tady tohoto vnitřku svého. Některá města přistupovaly k těm obměnám, aniž to ještě bylo úplně hrozné, ale zpravidla si vypomáhala vyšším celkem. To znamená, třeba typické jsou ty velké přestavby, Haussmannova přestava Paříže, na tom se vlastně jako podílel stáda panovník, který chtěl obnovit něco v Paříži. Takže síla většího celku a jakási moc daná tomu člověku, který to chtěl měnit, ať už v pozitivním případě, anebo i v negativním, že známe případy Sovětského svazu, který v Praze chtěl vybourat obrovské náměstí skrz Staromák až a pařížskou náměstí budovatelů, nebo jak se mělo jmenovat. Takže jsou i negativní samozřejmě případy tady těch přestaveb. Takže jak říkám, většinou to město toho samo není schopno až v případě nějaké velkého problému. Některá města k tomu přistoupily dříve. Ale většinou to byla v historii pouze ta velká města, ta hlavní města.
Co tím pádem město jako organismus připomíná, je vlastně mraveniště, ale tady by zase někteří biologové řekli, že to úplně není ten případ toho organismu. Takže když máme tyto analogie za sebou, dostáváme se k tomu šestému bodu, a to je schopnost adaptace. A ta je velmi zajímavá. Kdybychom si rozčlenili ty systémy na nějaké neživou hmotu, dejme tomu atom anebo poušť, živou hmotu, buňka a tedy nějaký prales, další vrstva už jsou lidé a další vrstva tím pádem by bylo město, tak můžeme pozorovat u tady těchto systémů jejich rozdílnou, ale stoupající formu adaptace. Takže pokud třeba na nějaký kámen budeme svítit baterkou nebo budeme svítit sluncem, tak on se zahřeje, ale ve chvíli vypneme baterku, zapadne slunce, tak ten kámen se zase ochladí. Jinými slovy, dochází k pasivní reakci. Ano? Vy na ten předmět tlačíte, on se nějakým způsobem proměňuje, ale jakmile přestanete s tím tlakem, tak on se vrací, pokud nepřesáhnete nějakou míru, on se vrací do původního stavu. Živá hmota je na to mnohem lépe. Živá hmota umí reagovat, umí si dělat nějakou nadhodnotu. A to počínaje buňkou a končí i velkým organismem, jakým je třeba právě prales, nějakým ekosystémem. Tady tato schopnost aktivní reakce je něco, co je dáno životu. Je to něco, co vlastně je základní vlastností toho živého. My kvůli tomu chodíme do posilovny ostatně, že posílíme ten sval se tam trošku natrhne, pokud mu dáme čas na regeneraci, tak on si pomyslí něco na způsob, jo, tak ty na mě nakládáš dneska 30 kilo a 20krát, aha, tak já se radši do příště připravím, kdybys na mě chtěl naložit 30 kilo 20krát. A vlastně se ten sval trošku adaptuje na nějakou zátěž. Pokud zátěž přeženeme, tak ten sval roztrhneme a musíme jít doktorovi. Člověk má ještě vyšší schopnost reakce, a to je reakce, kterou bychom mohli nazvat tvůrčí. Jsme schopni tvorby nějakých ideí, nějaké kultury, jsme schopni vytvářet krásná umělecká díla, jsme schopni se naučit zpívat, jsme schopni se naučit malovat, jsme schopni se naučit se učit. Nemáme tady tuto schopnost danou pořád, máme ji dánu jenom chvíli, jo, chvíli během dne, vždycky, to není 24 hodin, jo, za prvé 8 hodin spíme, to moc netvoříme a takové ty tvůrčí chvíle jsou opravdu spíše okamžiky. Všimněte si, že každý ten další vyšší celek nebo vyšší druh systému má pokročilejší typ reakce a má i ty nižší. Ano, takže na nás také, když svítí slunce, tak se nějakým způsobem proměňujeme a pak doufáme, že to slunce zapadne a zase nám nebude horko. No a města jsou pokračováním té řady a tím pádem vlastně měly by stejné reakce mít. Města by vlastně jako fenomény v naší realitě měly fungovat úplně stejně. Měly by mít schopnost pasivní reakce, měly by mít schopnost aktivní reakce. Jsou tvořeny lidmi, to znamená, asi bychom tam měli najít i nějakou schopnost tvůrčí reakce, ale uvidíme, jestli to tak vůbec je. Co to je schopnost aktivní reakce? To znamená, jsme na úrovni té živé hmoty. Takovouto schopnost města mají. Typickým příkladem je nějaká krize, která se žene na město. Povodeň třeba. Dojde zpráva, že se zvedá hladina v případě Prahy, je to řeka Vltava, že se zvedá hladina řeky Vltavy a město tím pádem umí nějakým způsobem reagovat. V krajním případě evakuuje obyvatele, Praha má systém protipovodňových bariér a tím pádem postaví zábrany. Odejde voda, město schová zábrany. V roce 2002 byly v Praze povodně, kde už tyto zábrany existovaly, zaplať pán Bůh, a zachránili centrum města. A tím pádem se následujících 10 let budovaly tyto zábrany až po dnešní délku 7,5 kilometrů a v roce 2013 při další povodní, ale naštěstí mnohem menší, zabránili záplavám i v jiných částech Prahy, nejen tedy v centru. Typická aktivní reakce živého organismu. Má město i podobnou tvůrčí schopnost reakce, jako mají lidé? No, už musíme trošku přemýšlet, aby jsme na něčím takovým, něco takového byli schopni najít, ale jedna věc je takový třeba městský marketing. Je to, prosím vás, velmi diskutabilní věc. Za prvé, jestli vůbec má smysl, asi ano. Za druhé, jestli má stát tolik, kolik stojí, to je otázka. A jestli má být cílený nebo má být nějaký spontánní, tady máte ukázky marketingu různých měst, ano, třeba takové ten slogan Berlin is poor but sexy vznikl čistě náhodou při jednom dotazu jednoho novináře na tehdejšího starostu pana Wolvera, který prostě měl nějak zareagovat a zareagoval takhle a hrozně se to ujalo. Už je to staré a už to vlastně vůbec neplatí, že dneska má Berlin strašně problémy právě s bydlením a tím pádem je otázka, jestli dneska je sexy.
Jiná města si platí reklamu, takže Varšava si zaplatila Zamiluj se do Varšavy, Praha si zaplatila Wow, Prák, Ostrava si zaplatila 3 vykřičníky za 2 miliony korun, ale je to možná nejlepší logo, zatím to tak vypadá, aspoň všichni si ho pamatují. I'm Amsterdam měl výborný nápad Amsterdamu, ale pokud si vzpomínám, před asi 3 lety už od toho nějak ustoupili. To znamená, městský marketing je taková vlastně jako typická jakási tvůrčí činnost toho města, jakási sebepropagace. Je otázka, jestli je to sebepropagace na úrovni nebo podobná, jaká je třeba u propagace samečků ptáků, kteří se před samičkou naparují a ukazují krásné peří. Je otázka, jestli nejsme pořád ještě příliš v těch aktivních reakcích, zkrátka nejsme u těch tvůrčích, ale je to na diskuzi. Provokativní otázka, jaké IQ má město tím pádem? Je to jako smart systém, je to opravdu jako chytrá věc v porovnání s organismy, takže je to nějaký Einstein, je to Forrest Gump, nebo je to na úrovni psa, nebo kobylky, nebo je to fakt tykev. Po tom, co jsme si řekli, tak asi nám dochází, že to město je relativně primitivní organismus. Ano, že opravdu nějaké prostě nadtvůrčí dokonalé reakce příliš nevidíme. Proč je nevidíme? No pozor, a to je možná docela dobré si říct. Nevidíme je zaprvé, protože jsme strašně malí vůči městu. Ano, to jsme si říkali, pozor na to, buňka v játrech neví vůbec nic, co říká naše hlava, kam se díváte a tak dále. Její to jedno, ono jí to vlastně ani nezajímá. Ano, takže my moc nepoznáme, co ten vyšší celek dělá. Kdyby jsem to personalizoval, tak bych řekl, že my nevíme, jak město přemýšlí vlastně. Ano. A neví to nikdo, to je potřeba si říct. Ano, někdo má víc informací, ale v reálu to vlastně neví vůbec nikdo v tom městě, ani primátor. Ano. Druhá věc, která nám trošku brání v tom jednoduchém závěru, že je město velmi hloupé na úrovni nějaké kobylky, je ta věc, že nás, spíše to souvisí s tím, že zkrátka je nás ve městech velmi málo na to, aby ty města dosáhly nějakých vyšších emergentních vlastností. Já jsem se zabýval i tím, jaký je vztah těch vrstev třeba u nás, kolik máme my buněk v těle, jo? A jsou to prosím vás 10 na 11, 10 na 14, jsou to strašná čísla, ano, miliardy, biliony, ano, triliony. Zatímco ve městě, v největším městě na světě, v Tokiu, žije 25 milionů obyvatel. To znamená, zkrátka je nás velmi málo. Zatímco my jsme velmi komplexní organismus a uvažujeme tak, jak uvažujeme, ale máme neskutečné množství buněk v sobě. Tak největší město na světě má jenom 25 milionů obyvatel. To znamená, asi je to prostě a jednoduše zkrátka příliš malý skok od těch elementů k tomu celku. Co je dobré si říct je, že naopak na úrovni globálního propojení všech lidí na světě, to znamená teďka malinko odskakuju od měst, mluvíme o globálním světě, kde je nás dneska 7,7 miliard a bude nás 10 miliard podle všech prognóz, pod 10 miliard to v podstatě asi opravdu nepůjde, ano, pokud nenastane nějaká strašná věc, ano, beru nějaký standardní průběh. Tak 10 miliard už je číslo, které se, to už je 10 na 10. Už se docela hodně blížíme těm nějakým číslům, které jsou i mezi těmi jako rozdíl poměr, nebo poměr mezi třeba buňkami v lidském těle a člověkem. A ostatně vidíte, že také to globální propojení skrz internet a mohli by o tom povídat spoustu hodin zaměstnanci Google nebo Facebooku, že opravdu už evokuje nějaký typ emergentních vlastností. Nicméně zpět k městu, prostě města jsou příliš malá na to, abychom tam nějakou tu pokročilou typ reakci viděli. Což nás ale může těšit, protože tím pádem nám to poskytuje jakousi větší schopnost je ovládat ze spodu. Jinými slovy, a co jsem tím dnešním vstupem chtěl říct? Chtěl jsem říct, že máme příliš různé názory na to, co by ve městě mělo být a nemělo být, což je částečně dáno našimi různými pohledy, naší neznalostí, neinformovaností nebo naopak přeinformovaností, naším statusem, naším vývojem, naším dobou, jakou ve městě strávíme. Zároveň jsem chtěl říct, že odborníci se také díky tomu, že vystudovali různé obory, každý na město dívají jinak. A ukázal jsem vám, že tím pádem možnost, jak najít schodu, je nějakým způsobem odstoupit od té problematiky a dívat se na to trošku jinak, na základě nějakého systémového přístupu, který v jednoduchosti říká, dívejme se na to jako na nějaké úrovně. Máme obyvatele, máme město a máme nějaký vyšší celek, systém osídlení nebo třeba stát. Abychom tím pádem my vlastně mohli
pomocí té úrovni města, tak bychom měli ve městě nastavit ty systémové procesy tak, aby se město samo učilo. To znamená, aby se, a to je důležité, učilo z vlastních chyb, anebo lépe i z cizích chyb. Jinými slovy, snažíme se posunout města směrem k té tvůrčí činnosti, od pouze těch pasivních reakcí. Tady ukazuju klasickou možnost, každý mladý člověk někdy sáhnul na plotnu. V případě, že se náš organismus vyvíjí zdravým způsobem, tak většinou ten mladý člověk už podruhé na tu plotnu nesáhne. Pokud člověk není úplně normální, tak na tu plotnu sáhne znova a existují i lidé, kteří na tu plotnu sahají opakovaně. Zároveň však existuje možnost, že se na tu plotnu nesáhne, a to ani podruhé, ale nikdy ani poprvé, což znamená už tvůrčí schopnost reakce. Jinými slovy, já na základě nějakých zdrojů informací se kouknu na někoho, kdo na tu plotnu sáhnul a řeknu si, tak já bych to asi nechtěl. Ano? To znamená, zhruba takováto linie je mezi tím učením se z vlastní zkušeností. Jinými slovy, v Praze byla povodeň, takže jsme se poučili a rozvíjíme tu ochranu, mluvíme o období 2002 a dále. Praha byla naštěstí před obdobím 2002 natolik chytrá, že se učila i z jiných měst, protože vzpomeňme si, před rokem 2002 tady nebyla velká povodeň velmi dlouho a přesto v roce 2002 existovaly protipovodňové zábrany, které zachránily centrum města. To znamená, Praha do roku 2002 projevovala tvůrčí schopnost reakce, jinými slovy, učila se z chyb jiných nebo ze zkušeností jiných. Takže cílem toho, jak posunout naše města, a mluvíme teďka o té prostřední úrovni z těch tří vrstev, pozor na to, budeme příště mluvit o té spodní a o našem vztahu k městu, i o té vrchní a vztahu měst k systému osídlení. Takže mluvíme-li o tom, co se má zmlečovat ve městech, tak je zkrátka, musíme nastavit systém samotného učení se, což je vlastně to stejné jako u lidí. A to dokonce v rámci obou dvou módů rozhodování, což je to typické rozhodování v období krizi nebo období klidu. Což souvisí s tím, jestli se teda schází městské zastupitelstvo, v případě státu by to byl parlament, nebo se to naopak řeší skrze nějaké nouzové stavy, které teď zažíváme v našem státě už nepřetržitě téměř rok, nebo s nějakým drobným přerušením. Souvisí to s řídícími vrstvami toho města a já bych pokračoval dál a dál a došel bych i do role úředníků a politiků, do role plánovacích koncepčních organizací, ale nezlobte se, to já nemůžu udělat. Protože chybí nám právě probrání té vrstvy nejnižší, to znamená lidí a vlivu měst na nás, na lidi, který není zanedbatelný. A chybí nám bohužel i nějaká znalost toho, jakým způsobem má vztah a jak vypadá vztah město versus ten nadřazený celek. Takže než dojdeme v nějakých dalších hypotetických vstupech, v případě, že by byl zájem o ně, tady k těmto i řídícím vrstvám a fungování vlastně toho města na základě jeho řídících složek, tak se příště vrhneme na ten vztah měst versus vyšší celek. Takže já vám moc děkuji za pozornost a v případě, že jsou jakékoliv dotazy, sem budu za ně moc vděčný. Děkuju. Tak. Moc krát děkuju za vaši přednášku. Děkuji za spoustu těch analogií a přirovnání právě k tomu, co ve městě potkáváme, co vidíme, protože spousta dotazů, které jsme dostali, se právě těch reálných věcí dotýká, protože to je samozřejmě to, co lidi nejvíc zajímá. Já jsem na začátku nezmínil, že se můžete ptát na slido.com, to je platforma, ve které my vidíme vaše dotazy a můžeme na ně potom odpovídat pod heslem Campuj online. Se dostanete do té naší chatovací místnosti a já ty dotazy uvidím a budu schopný na ně odpovídat pod živým přenosem. Ten odkaz máte, takže pokud nás sledujete na Facebooku, stačí na to kliknout a dostat se právě sem k těm otázkám. Já rovnou přejdu k těm otázkám, protože už tam některé máme. Je tam pro ně hlasováno, takže to vezmu podle těch nejprioritnějších. Úplně první se dotýká projektu nebo stavby, kterou dobře známe. Je to zatunelování ulice v Holešovičkách. Je tady dotaz, proč se dodnes tento problém nepodařilo vyřešit. Je to asi otázka podobně na to, co vy jste zmiňoval s tím okruhem. Něco, co všichni chtějí, nebo něco, o čem všichni mluví, ale nikomu se to úplně nepodařilo. Je tady taky otázka na vás, zda jste to jako primátor podporoval. Ano, děkuju. No, abych řekl, jako zaměstnanec Institutu plánování a rozvoje, už mám dávno zapomenout na mou politickou kariéru a soustředit se na to, jak to změní to fungování města zevnitř a já to velmi rád udělám po dobu, co tady budu působit. Takže odpověď na tu druhou část otázky, snažil jsem se, ano.
A teď k té první. Ano, není to proto, protože je to příliš velký projekt, první věc, to znamená, stojí nějaké peníze, ale tak to asi všichni víme. Druhá věc je, to zatunulování Holešoviček má nějaké konsekvence v nejbližším okolí, které by mimo jiné také znamenaly, že tam nějakou dobu ta auta nepojedou, a protože je to natolik významná tepna, samozřejmě nevhodně umístěná do města, to víme všichni, ta Vilová čtvrť by, to by bylo úžasné pro ty obě dvě strany toho údolí, kdyby tam ta silnice nebyla, nebo tam byla jenom městská třída. Hodnota těch nemovitostí by stoupla, já si troufnu říct, že možná dvakrát nebo třikrát. Tam by se ty vily dostaly na úroveň vil třeba na Vyšehradě. Takže já i rozumím, a všimněte si vlastně i ti lidé, co tam bydlí, nejen, že mají zájem jako ten celkový, ale mají i zájem osobní, zkrátka jedná se o hodnotu, i o hodnotu nemovitostí. Ne, takže o hodnotu zmiňuji často právě i ty zdravotní problémy. A zdravotní, a přesně tak, to znamená, zabíhá to na druhé straně do zdraví lidí. Takže ano, je to zkrátka velký projekt, nedá se k tomu nic říct, je to příliš velký projekt a ta vůle je příliš malá zatím. To znamená, je to i trošku dáno tím, že je to na Praze 8 a Praha 8 není ta kompaktní městská část jako Praha 7. Zatímco na Praze 7 se už v nedávné době obyvatelstvo konzolidovalo do nějaké volby politické reprezentace, která tam provádí nějaká opatření, která jsou nejspíše v souladu s tím, co daní lidé chtějí, tak Praha 8 je příliš komplikovaná městská část, která zahrnuje Karlín, Palmovku, Liben, ale také Březiněves, Ďáblice a Dolní Chabry. To znamená, je to oblast, kde se vlastně ti lidé o to obtížněji zhodnou, protože ta severní část v podstatě chce nějakým způsobem dojet a představa, že tam nebude byť po nějaký rok průjezd, tak ji samozřejmě asi oprávněně může děsit. Naopak jižní část zase to místo třeba ani nevyužije. Takže je to dáno tím, že i to vlastně administrativní členění úplně jako nenasedá na ten problém. Kdyby se možná zmenšila Praha 8 do nějaké oblasti, která bude relativně determinována tou danou komunikací, že byla by to oblast nějak okolo té komunikace, no tak samozřejmě pak by i ten tlak té městské části byl velký, podobně jako například Suchdol nechce okruh. A patří tohle k tomu vývoji toho organismu jako města? Protože ano. My jsme tady na to téma už štipkovali se zástupci Prahy 8, že by třeba Karlín měl tendenci se odtrhnout. Mysleli jsme to samozřejmě na cásce, ale pokud se ukáže, že třeba ta buňka, že by jí bylo lépe samotné, jak to, že k tomu ještě třeba nedošlo? Nedošlo k tomu proto, protože městské části v Praze jsou velikostně extrémně nesrovnatelné, což je dáno vývojem. To je vývoj, který se děje v realitě u všech ostatních prvků. Zkrátka je jeden velký a je spousta malých. Tady tato nerovnost je základem fungování vůbec našeho světa. A bohužel ten nepoměr mezi těmi největšími a nejmenšími je strašně, strašně obrovský. Je mnohem větší než v jiných velkých městech. My máme 500 hlavé, ale i 140 tisící hlavou městskou část. A tím pádem ta dohoda v podstatě není možná. My jsme nedávno udělali tady v tuto, že ty velké části zkrátka mají jiné zájmy než ty malé části. Jo, ty malé části fungují nějak organičně, ty velké části jsou najít s vymezeným pomocí nějakých někdy až jako bizarních hranic, jo, které navíc neodpovídají ani nějakým čtvrtím. No. No a bohužel je to ukončené stádium vývoje, to znamená, s tím se nedá nic dělat, musí zasáhnout vyšší celek a musí to nějak obměnit. Já jsem za to k tomu dost často vyzýván, jestli mám něco k tomu navrhnout. No já si myslím, že nejde o to, že nějaká část má být nebo ne, ale že by opravdu bylo mnohdy i lepší, kdyby to bylo založeno organičtí. Vlastně paradoxně ty malé části fungují jako líp. Jo, vlastně dneska stejně tak ty Holešovičky jsou problém, že jsou ve velké městské části. Ale není v silách nikoho říct, že se třeba Praha 8 má rozdělit. Jo. To je politická sebevražda, si myslím, pro politika. Já to dneska jako odborník můžu říkat, protože nemám tu moc to měnit. Ale je pravda, že vlastně dneska by si možná s tím způsobem opravdu zasloužili ty větší části umenšit velikost, rozdělit, ale vlastně tím pádem i proměnit kompetence. Čímž by se vlastně s tím způsobem posílilo centrum. Mělo by to logiku, ale není na tom shoda. Je tady otázka, která na tuhle tu trošku navazuje. Opět je to k tomu vývoji a reakci toho města. Město jako živý organismus by mělo reagovat na měnící se podmínky. Proč Praha v 21. století trvá na koncepci z 60. let a absolutní prioritu mají stavby pro auta? To je, myslím si, jedna z věd, která by se hodila na ten úvodní slide, protože to je do jisté míry pravda, ale do jisté míry to pravda není. Třeba pokud můžu soudit, tato politická reprezentace úplně tuto prioritu teda nemá, jak tady teď zazněla v tom dotazu. To znamená, z pozice nezávislého odborníka si myslím, že je to taková jako zavádějící malinko věc, která měla nějakou platnost, ale teď se mě to třeba úplně nezdá, že by to tak bylo.
Mm-hmm. Pak je tady další otázka od Marka. Mohou města adresovat problémy 21. století, zejména klimatickou krizi, lépe než stát? Měla by se posilovat jejich autonomie? Století říší bylo už dávno, století státu bylo to minulé, století měst, ale měli bychom asi říct urbanizovaných areálů, metropolitních areálů, urbanizovaných území, protože města nám přerostla do aglomerací. Tak nastává. To znamená, ano, lidské osídlení a urbanizovaný areál je prostě nějakým způsobem významnou částí zemského povrchu ovlivňující i třeba klima. A tedy ale by naší snahou mělo být bydlet hodně u sebe, aby jsme ušetřili tu půdu okolo třeba. To znamená, ano, myslím si, že měla by města hrát stále větší a větší roli v boji proti klimatickým změnám. Ale, a to je to podstatné říct, to jim to ten stát musí umožnit. To znamená, jako říct, že nevím, prostě nepustíme třeba auta do města, není toto opatření. Stát musí říct, že se teda města mají, ten stát musí stanovit rámec a musí říct, byli bychom rádi, kdyby naše města se staly uhlíkově neutrální třeba, nebo něco takového. Bez toho pomoci toho vyššího celku to nejde. Mimochodem, to je velmi dobrá věc, prosím vás, ten vyšší celek vznikl právě proto, aby se ty části měly dobře. Jo, to znamená, jinými slovy, zase nějaká analogie, prostě samostatná buňka umře hned. Ano, ale proto se ty buňky daly dohromady napřed do jednoduchých a postupně do složitějších organismů, protože u nás v tom těle těm buňkám je lépe, než když jsou sami. Takže lidé žijí ve městě a tvoří města proto, protože ve městech se nám zkrátka žije lépe. Ano, dneska opravdu žijeme déle. Měli jsme období, kdy to tak nebylo, kdy jsme si znečištili prostředí měst a tak dále, ale dneska ne, dneska se nejvíc dožíváme ve městech opravdu. Ano. Díky zdravotní péči a tak dále. Dokonce vlastně nestačilo jenom postavit města, museli jsme vytvořit státy, museli jsme udělat zdravotní systém. To znamená, opravdu ty vyšší celky my děláme proto, aby jsme se měli dobře. Takže je dobré to jako neházet to jenom na ta města. Města jsou velmi důležitá a možná to velmi souvisí s tím, co jsem se snažil sdělit, že ano, my se na to musíme shodnout, což ale není zas takový problém, si myslím. A tím pádem ta města musí společně vystoupit proti tomu státu. My chceme, abyste nám dali tyto rámce. Takže ano, tak je to pravda. Ten dotaz je pravdivý. Mluvíme o tom, že se města nějakým způsobem přizpůsobují tomu, co se kolem nich děje. A nějak se adaptují. A člověk, když se adaptovat nechce, tak má imunitní systém a řekne, že ne, tohle je směr adaptace, který já nechci. Mm-hmm. A v případě, že my dokážeme města pozorovat, dokážeme se učit o tom, jak fungují, začínáme je trochu ovládat, a je tam nějaký imunitní systém, který řekne dost, takhle to nepůjde, vy mi do toho nebudete kecat? Ano, ale ty limity my úplně neznáme. Možná typickým je to u té typickou příkladem je ta hustota. Jo, my vlastně relativně často se objevuje, už tady nechceme další lidi. Jo? Dokonce i někteří studenti, a přiznám se, že to je velmi zajímavý názor, jo? Že by prostě opravdu normálně vyhodili do povětří všechny spojnice se Středočeským krajem, aby nám tady ti středočeští nejezdili. Je to vždycky jeden student ze 30 má takovýto názor. Vznikne krásná diskuze, že samozřejmě to je za prvé nesmysl, že jo, ale za druhé, ale díky tomuto město je takové, jaké je, že má okolo sebe ještě tu aglomeraci. To pokud bychom to fakt vystřihli, tak to zahyne. Jo? To upadne okamžitě HDP dolů. To je prostě úplně jako pro normálního myslícího člověka je to buď to jako heca, nebo cestná myšlenka. No. Ale je pravda, že města... Prosím vás ještě jednou, jak si měla přesně ta otázka. Já jsem se na ten imunitní systém. No, město zareaguje na to naše počínání, na naši snahu ovládat a řekne nám, že takovým směrem to nejde. Se samo bude bránit. My nevíme bohužel ten limit, kde je ta imunitní reakce a můžeme to jenom na základě politické volby respektovat. Jo, já v tomhle jsem po mé zkušenosti jak politické, tak ale i akademické a i administrativní, tak já si myslím, že jako takzvaná vůle lidu a zvolený zástupce lidu zkrátka dostává pravomoc a bude o tom, já o tom moc rád povím v těch řídících vrstvách, až se k ním dostanu,
má pravomoc z pozice toho nejvyššího prostě vymyslet i jako hloupou věc. To má. Jak říkám, proto jsem namířil to k těm studentům, kteří říkají, by se mělo něco zavřít. Jo? Naštěstí tento člověk, třeba ten student tam zrovna nesedí. A je to podobné, jako když třeba jako my zadržíme dech. Jo? My můžeme vědomně zadržet dech a to tělo to vykonává. A v případě, že je to příliš, tak určitou chvíli se to tělo rozdýchá. To znamená, my nemáme vědomou, ta nejvyšší řídící vrstva nemá takovou moc, aby to prostě úplně rozložila. Nebereme nějaký výbuch, nějaké bomby, zase nějaké jako absurdní věc, ano. Ale v podstatě to, ta síla taková není. Takže ona se, ta imunitní reakce, opravdu projeví, ale už bychom museli být konkrétní. V tom obecném si myslím, že se to takhle dá říct, a v tom konkrétním třeba u hustoty zalidnění, čínská města jsou zalidněnější, nebo japonská jsou zalidněnější než my, a nějak fungují. A všechno je malé. Všechno je malé. Všichni jsou tam, chodí blízko sebe, malé byty, moc jich je v MHD a tak dále. Čech by řekl ne, Texasan by řekl, no nikdy, jo, ale oni existují. Takže je to dáno kulturou, je to dáno nějakými zvyklostmi. Takže ano, vždycky tam nějaká je, ale my to musíme neustále zkoušet. A ta naše zkoušení je ten klíč k tomu úspěchu. Zkusíme to třeba na části. Reaguje to dobře, zkusíme to na velkým. Je hrozba to zkusit rovnou na celku. A další otázka se týká počtu bytů. A je představa toho, že ve velkých městech bude dostatek bytů vůbec reálná, zvláště bez výstavby, jako byly čtvrtě panelových domů z minulého století. My známe města, jako jsou jako Singapur, Hongkong a podobně, kde samozřejmě ten růst pořád ještě pokračuje, protože jsou ekonomicky na výši, ale je možné, že to někdy zastaví, co se bude potom dít? No, tohle je hrozně dobré téma. Teď vzniká tady na radnici strategie rozvoje bydlení. A víte, demokratická společnost to vždycky vyřeší, ale vyřeší to někdy ne úplně dobře. To znamená, až bude úplně nejhůř, stát rozhodne o nějaké výstavbě. V horším případě, a předtím já strašně varuju, budou se prostě stavět další sídliště. To znamená, v tomhle ohledu, kdybychom si tady toto všichni stanovili jako shodu, že to nechceme, což si myslím, že je docela jednoduchá shoda. Nemyslím si, že tady někdo z nás teďka chce, aby se stavili další sídliště. A pokud ano, tak si myslím, že je to nějaká hrozná marginálie. Já si nemyslím, že máme usilovat o shodu 100%, ale prostě z nějakých 80%, jako si myslím, že to tak je. A tím pádem tohle by pro nás měla být pro všechny taková hrozba, že by každé to město a zároveň ale i stát, protože by ho to stálo potom peníze, tak by měl ty mantinely udělat, těm městům rozvolnit tak, umožnit jim to stavení tak, a samotní ti lidé v tom městě, ať už politické nebo administrativě, ale i investoři, další aktéři rozvoje území, vlastně měli mi tu nejhorší hrozbu před sebou, že pokud se nedohodnou, tak se budou stavět sídliště. Myslím si v tomhle ohledu, že to časové hledisko je něco, co spoustě lidem dneska uniká. To znamená, dneska je větší diskuze o tom, jestli tam mají být dvě patra navíc nebo na míň, než o to, jestli to má stát teď nebo za 6 let. Což si myslím, že je blbý. To je blbý. Ten čas je, to je to zase to nepochopení buňka v játrech versus celek. Jo? To znamená, pokud my potřebujeme mít hodně bytů, tak je zkrátka musíme rychle stavět. Ano, dobře, některý projekt bude takovej, onakej a tak dále, ale musí být rychle. A je otázka, jestli toto není nějaká jako chyba uvažování hodně lidí, kteří se pohybují ve správě města, že vlastně jako ten čas oni nevnímají a upřednostňují tu nějakou možná jenom zdánlivou, možná i jako vhodnou krásu, těžko říct. Takže osobně bych řekl, je to možný, ale museli bychom začít uvažovat v určitém smyslu jako soukromý sektor, jako v rámci nějakých třeba termínů. Jo? To veřejné správě chybí, ty termíny chybí. Jo? Ve smyslu prostě 2022 musí tady být 30 000 bytů. Jo? A teď to prostě bude alfa omega a ti lidé se zavřou do nějaké místnosti a prostě nevylezou z té místnosti, dokud nenajdou prostě shodu na tom, ano dobře, tak tady musíme dát 10 000, tady musíme a tak dále. Je to úkolem administrativy městské, je to úkolem samosprávy politické, je to úkolem lidí, kteří ten tlak mají vyvolávat. Lidé ho ale neúplně vyvolávají a dostáváme se zase k problému velkému. A to je v případě, že volební systém je udělán tak, že volí obyvatele daného města, tak samozřejmě ve chvíli, kdy lidé třeba nechtějí výstavbu a jsou v tom městě, tak nemusí volit někoho, kdo chce tam stavět ty byty. To znamená, dostáváme se k situaci,
kdy možná roztříštěnost zprávy a nějaká parcelace té zprávy, která dneska je strašně velká, že každý radní má svoji oblast, tak jestli není už zkrátka jako příliš na tu schopnost lidí to překonat. Pak je tady otázka tady k vašemu novému působení na institutu plánování. Nevím, jestli už jste měl čas si to rozmyslet, ale mohl byste prosím konkretizovat misi nebo nějaké jednotlivé cíle, konkrétní projekty nové sekce IPRU, kterou vedete. Co hlavního byste s ní chtěl dokázat? Buď to bude na 3 hodiny, a nebo teda řeknu stručně, chtěl bych, aby Institut plánování a rozvoje byl plnohodnotnou institucí, která bude přispívat k tomu systému učení se toho města. To znamená, bude to instituce, která bude v oblasti územního rozvoje a v oblasti strategického rozvoje, a což je ale jedna a tatáž věc jenom z jiné strany nahlížená, tak z oblasti rozvoje bych měl říct obecně, hlediska rozvoje institut bude významně prorozvojová instituce, která bude nasávat myšlenky z jiných měst tak, aby jsme si nemuseli sáhnout na tu plotnu. Jinými slovy zkrátka, aby jsme předešli situaci v Berlíně, nikoliv až bude ta situace u nás, tak jsme zareagovali. Když teda bych vybral nějakou konkrétní věc, když teďka přijdete do Prahy, dejme tomu přijedete vlakem nebo se postavíte tady k nám do kanceláře, vidíte před sebou řeku, Hradčany a tak dále, co si řeknete, že je první ten krok, co je potřeba udělat jako první? Těch kompetencích, které vy máte. Vracíme se k mému první. Co byste udělal jako první? Ale já odpovím tak, jak bych si to přál u těch studentů. No já bych chtěl, aby ulice okolo Výtoně, kde bydlím, byly častěji čištěny a neměly tam exkrementy psí. A mám sám pejska, dávám si na to velký pozor. A zároveň si myslím, že ten v uvozovkách druhý Negrelliho viadukt, což je Výtoňský most, aby se tam stejně tak udělali v těch kopkách nějaké ty krásné obchůdky nebo něco, co se nebo aspoň okolí toho, aby vypadalo podobně jak u rekonstruovaného Negrelliho. To znamená, já bych teď určitě se zaměřil na tu malou oblast. Protože tam bude ten můj pocit opravdu pravdivý. Mně se to tam strašně líbí, to místo. Už jsem tam, žiju tam dlouho, jo, nebo byl jsem tam již dlouho, takže už dohromady to může 10 let, co tam v té oblasti se pohybuju. Ale tohle se přiznám, že ano, může to tam být o něco hezčí. A když bych z vás přece vyšťoural nějakou odpověď, bylo by to tak, že by to byly třeba 3 zásadní témata, jako je bydlení, doprava a třeba ta kooperace se Středočeským krajem? Ano, je to tak. Asi jste to řekl, u dopravy si myslím, že to není moje role na institutu, ale to znamená ano, opravdu prioritizovat to bydlení. To znamená, jakým způsobem, na jakých frontách, že to nepomůže jenom, že má město stavit, nebo že se má developerům umožnit něco stavit. To je spousta opatření, jo? Do toho patří Airbnb a tak dále. To znamená, je to prostě na všech frontách se musí bojovat, jenom se musí říct, který ten koláč je prioritní, který ne, takže bydlení, ano, rozhodně. Obecně prioritizovat ty věci, protože město zkrátka nemá na všechno. Jo? Takže jestli třeba urychlí developerskou výstavbu, výstavba školek, jo? Spousta developerské výstavy vázne na tom, že tam nejsou školky. To znamená, kdybychom se třeba řekli a domluvili se, no tak dobře, tak my budeme stavět školky, vy to dostavíte, je to strašně moc peněz, jo? To znamená, není to asi úplně reálné. Ale kdyby i toto zrychlilo výstavu, tak klidně pojďme do toho, jo? A potom opravdu spolupráce Prahy Středočeského kraje, protože ta je tady na stole strašně dlouho. Já to zažil ještě v roce 2012-14, podepsali jsme memoranda a tak dále, ale je pravda, že spíše se to nepovedlo. Politické reprezentace byly vždycky natolik od sebe vzdálené a směrovali jinam, že se to nepovedlo. Teď je politická shoda, že se to musí dělat, že se to musí dělat koncepčně, v čem by IPR měl hrát velkou roli. To znamená, ano, nějaká spolupráce, rozjetí spolupráce. Do budoucna si myslím, že všechny dokumenty musí být ne, že jestli je to v souladu s rozvojem Prahy, ale jestli je to v souladu se Středočeským krajem, rozvojem Středočeského kraje. Oni také potřebují mít nějakou, oni nemají jádro, že Středočeský kraj nemá jádro, takže oni potřebují, člověk z Kolína tak nějak jako potřebuje nějaký odborný podklad k tomu, jak má, pokud se stane radním, se stavit k rozvoji Příbrami třeba naopak. Takže ano, to je si myslím velký projekt. Potom ještě otázka na modrozelenou infrastrukturu. Jakou důležitost do budoucna dáváte modrozelené infrastruktuře a jak je na tom dle vašeho názoru v tomto ohledu Praha nyní? No zatím na tom nic moc není, co se mohl sledovat. Děje se spíš taková roztříštěné opatření. Ale můžou z toho velmi lehce vzniknout nějaké politiky udržitelnosti, třeba zelené střechy. Jo, myslím si, že to je téma, které na spoustě budov může i být dneska jako realizováno, ale zas tak příliš nevidím, že by se to dělo.
Nemyslím si, že v tom Praha nějak jako příliš pozadu. Jo? Já si myslím, že jsou v tom pozadu úplně všichni. Ještě, když se vrátím k tomu okruhu, proč si myslíte, že to město neustále tlačí? Tlačí třeba tu trasu, která teďka je v tom plánu nakreslena. Proč to město nezareagovalo tím, že by na svůj rozvoj reagovalo posunutím té trasy, anebo naopak, proč se město vyvíjí tam, kde ta trasa je plánovaná? No, já nechci být úplně obhajce jedné nebo té druhé varianty, ale vzpomínám si ještě z nějaké mého dávného působení, že pozor, jako ta druhá varianta, ona nebude nějaká jako strašně snadná. Jo? Víceméně to znamená, že to tam nebude. Jo? A teď jsme zase u těch termínů. Jo? To znamená, je přednější to jako do nějakého termínu mít, nebo je přednější jako o tom mluvit a nemít to. Takže není to moje role dneska a ani žádnou variantu netlačím. Ale na druhou stranu znalost, kterou já mám, tak bohužel mluví o tom, že jako druhá varianta, já si myslím, že tam taky má být silnice, ale ne jenom. Jo, ty okruhy, to, nemůžeme bojovat proti všem silnicím. Jo, jako pořád se prostě musí někam dojet. To, že se v centru města můžeme, obejdeme bez aut, je krásná výhoda toho hustého města. Což si mimochodem taky ne všichni uvědomují. Většina lidí chce husté město, ale zároveň tak chce hodně aut, co taky nejde dohromady. Jo? Ale, takže někde to na sebe opravdu naráží. Ale tady to nenaráží, že prostě Liberec a Středočeský kraj nějakým způsobem jsou řídce zalidněné oblasti a musí mít automobilovou dopravu. Jo? A teď by zase začala diskuze o tranzitu a tak dále, takže myslím si, že mě to teď naštěstí jako člověku v administrativě už nepřísluší. A potom ještě bych vybral dotaz, který jsem, teď se omlouvám, jsem ho ztratil. A tady ještě jednou potvrzení toho, jestli je lepší upřednostnit tedy nerozrůstání města do šířky za cenu nárůstu hustoty v okolních menších obcích za hranicí města. To znamená, že my sice nebudeme se jako Praha rozrůstat dále, ale začnou vznikat větší města kolem té Prahy. Ano, to je ale přirozený proces. To tak opravdu je. Jo, a je to rozhodně ta lepší varianta, než když se to začne dělat tou kobercovou zástavbou nějakých suburbánních domečků. Takže ano, opravdu se musí rozvíjet ta města okolo. A je to na ně nápor. Ano, to je na ně nápor. Proto ostatně si myslím, že i tato politická reprezentace Středočeského kraje vlastně už volá po nějaké koordinaci. Takže zaplať pán Bůh. Ano, je to podle mě hrozně správně. Tak a nakonec asi ještě jednu otázku, která je tak spíš pro radost. Čeho si nejvíce vážíte na městech, kde jste působil? Praha, Ostrava. Já si tam vážím těch lidí, že jsem s nima měl možnost o tom komunikovat a pro mě to byla úplně strašně skvělá a strašně cenná zkušenost takhle působit a stále působím, jo, je tam stále v Moravskoslezském kraji, máme velký grund a jezdíme tam. To není, že bych tam teď jako nebyl. Jo? Já jsem stejně, jak jsem byl, když jsem působil tam na univerzitě, tak jsem působil i na univerzitě v Praze a pobýval jsem v Praze, takže já jsem nikdy nebyl úplně na tom jednom místě. Ale ta zkušenost je neuvěřitelná v tom, že přiznám se, ten můj nějak dlouhý pobyt intenzivnější v Moravskoslezském kraji mě přesvědčil o tom, že ty pohledy jsou tak diametrálně odlišné, že se ve spoustě věcí na rozvoj měst věřím, že naštěstí, že ano, ale v jiných jako osobních názorech zkrátka nemáme ani důvod být na stejné notě, ano, protože ono taky žít v oblasti, která 30 let ztrácí obyvatele, kdy každý rok tam prostě nějaký váš kolega, který byl šikovný, tak zjistíte, že se třeba odstěhoval, v lepším případě do Beskyd, že je tam hezké prostředí, v horším případě do Brna nebo do Prahy. Je prostě úplně něco jiného, než když jste v Praze a tady každý za vámi chodí a má peníze a chce něco investovat a chce něco udělat a vlastně všichni jsou hrozně tvořiví a jdou do světa a tam prostě jste v situaci, kdy vlastně nějak všichni chtějí a ono to vlastně jako nejde, protože tam ten systém osídlení na to není nastaven. Je to z minula, se furt nesou nějaké staré zátěže, které se ti lidé snaží opravdu, jsem se přesvědčil, snaží se jako proti tomu strašně bojovat, ano. A já jim hrozně držím palce, protože to je, nebo držím, já tam jezdím a mluvím s nimi, já jsem tam s nimi, takže jim pomáhám, co můžu. Máme tam i grant jeden výzkumný ohledně zlepšování sídlišť a prostoru sídlišť.
Takže spíše to poznání pro mě je, nebo ta vděčnost je, děkuju, že jste mě tam k sobě nechali jako nakouknout, jak tady, když jsem tu byl, tak tam, protože ta zkušenost je prostě úplně neuvěřitelná. Já bych to jako nepochopil, kdybych tam nebyl, nejezdil. Dobře, moc krát vám děkuju za dnešní přednášku. Setkáme se tady znovu, to je další, kdy se podíváme na město z trošku jiné perspektivy. Opět bude prostor pro vaše dotazy. Ty, které jsme nestihli zodpovědět, tak já Tomáši Hudečkovi předám, bude se na ně moc podívat, aspoň bude vědět, co vás zajímá. Třeba se k ním příště vrátíme nebo o ně doplní jeho prezentaci. S vámi se pro tentokrát loučím. Vy můžete záznam najít na Facebooku nebo na našem YouTube. A příště se s vámi těším opět na viděnou. Mějte se hezky.